ale já můžu kdykoliv. Jeli bychom moc rádi, ale už nemáme čas. Ovšem, že máte. Opravdu? Máte spoustu času. Skutečně malebné místo, Holingo. Ano, bude to nádherná pohlednice. Pozdrav z podsvětí posílá Joel a Elaine. Jsem v šoku, Joeli. Tady většinou bývá průzračný vzduch. Co je to za hluk? Jaký hluk? Neslyšíš? Myslíš? Jo, zní to jako... Nedali byste si kafe nebo koblihy? Nemáš třešňový koláč? Ne, ale za to mám banánový krém. Joey, co to drží ta paní? Jaká paní, kde? No jo, mně to připadá jako poleno. To je zvláštní. Jenom kus skály. Postavte se tam, ať je to cokoliv a já udělám fotku. Nic z toho nebude, Holingu. Nemá to cenu. Možná máš pravdu. Přesto se stává, že to, co nevidíš, vyburcuje v člověku jeho představivost. Vem si například mýty o stvoření. Kdyby tam opravdu někdo byl a sám je viděl, těžko by si to všechno vymyslel. A právě tím je to všechno tak nesmírně zajímavý. Susan Zontagová tvrdí, že z toho důvodu jsou představy v podstatě agresivní. Z jakého důvodu, ale? No proto... Proč si udělej tu fotku, Holingu? Úsměv, Joey? Cír!